Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, a dost možná ještě dál, je rybníček Brčálník. Na první pohled je docela obyčejný, ale už na ten druhý tam uvidíte podivuhodné věci. Ajajajajajajajaj. Tak mi to připadá, že je dnes rybníček jako vyměněný. Čím pak to? Čím? Nejpříhodnější bude nevát a hned se na to podívat. Buď to se mi to jenom zdá, nebo mi fakt někdo předělal rybník na ledničku. Ale tak to tedy ne. Ne, to ne. Uprostřed léta mi tu nikdo mrazit nebude. Jezle, tuhnu a úplně ztrácím svou příslovečnou rychlost. Jenom strpení, hned to budu řešit. Jakože se rákosníček jmenuju, velice vás lituji. Za to za všechno může, prosím, ta protivná zima, co sem leze tamhle ze severní hráze. Já to přece vím, mně je to úplně jasné. Na severu hold mají zmatek v těch jejich bludných ledových pramenech, lajdáci. Jo, dobrý, takhle jsem si to představoval, jo. Nuže plži. Neotálej, dej tomu rychlost a vpřed. Jo, mně je to jasný. Jsme v ledovém moři. Nic maplat, zde je nutné pozměnit plavidlo. Co tu pohledáváš, ty tajtrlíku? Pane Mroži, tohle to mi prosím laskavě tedy nedělejte. To by nám v jižních Čechách, prosím, pomrzly okurky. To je mi fuk. Zeleninou se neživím. Budu mít mražené filé. No, rybí kuchyni. Tu já mám moc rád. A proto rozšířím své panství až na Třeboňsko. A teď se dívejte.
Teď udělám dobu ledovou a všecko, ale všecičko nechám zmrznout. Jo, zmrznout. To se ještě teda ukáže, co a komu zmrzne. Nerozumuj, nech to na mě. Vyřešil. A teď vrcholný nápad. Tak. A je podobě ledové. A kdo to zařídil? Rákosníček.